Егором. Потому что шапни, а женишком со света, старый камрад, сильно на нелялку, засоединулся. Není nad to stát ve správnou dobu na správném místě. Dobrou noc. Je ráno, zas ráno, je ráno, obozíráš trasu na koleji. A proč mi nikdo nespadne? Jejich přejezd velmi dobře znají, že vědí přesně, kdy jede který vlak. Kdo natočil zcela náhodou kanál TNRV. On sám jako železniční nadšenec byl z toho, co natočil, v šoku. Mě nezajímají světla, mě zajímají závory. Neznámého muže natočila tato kamera, a to v okamžiku, kdy procházel kolem nádražní budovy. Kamery takřka opuštěného nádraží, kde zastavují jen občas osobní vlaky, muže natočili i v okamžiku, kdy procházel kolem nádražní budovy. Muž přecházel koleje v těchto místech, jenomže vstoupil přímo pod kamery takřka opuštěného nádraží, kde zastavují jen občas osobní vlaky. Jen několik okamžiků na to se sem přiřítil Pendolino, který dále pokračoval směrem na nádraží na Studénku. Pojďme teď všechno připomenout od začátku. Následující rekonstrukce vychází z záběru kamery YouTube železničního kanálu TNRV.
které mohli naši reportéři vidět. Přesně v 7.41 se blíží Pendolino ve směru od Bratislavy. 5 vteřin poté totiž přichází Pendolino. Pendolino jelo zřejmě 160 km za hodinu. Pokud máš koronavirus, zavolej číslo 12-12, nemusíš se brácho problémů bát. To byla rozcvička. A postupujeme do vyšší divize. Děkuju, továrno. Jo, on je tady. Tyjo, ten tady byl tady na začátku jenom. Kdy jsi tady vzal, ty vole? No, ráno jsme tě tady pomlouvali s ním. A další téma, třeba jestli jste pro prodloužení sankcí vůči Rusku. Na to už máte poradce. To taky nemáme samozřejmě, ale máme koláčový graf zase, kde vlastně tady se řeší jako vztahy Česká republika versus Rusko a Čína, tak vidíte, že Rusko a Čína jsou jako nejméně oblíbené mezi našimi občany. Takže já bych je sankcionovala, co to jde jako.
vám, kteří právě obědváte. Sledujete páteční žluté Bčko s tématem jednou si dole, jednou nahoře. Já zapálím si cigaretu, visí mi na spodní bretu a jdu dál a jméno mý je Honza Vyčítal. Jak to poznal, že to je on? A to by ti vadilo, kdybychom tam my byli ti v záběru. To je rychlý. No to je nějaký historický vláček, říká nám Periklu, víš? To bychom nevěděli. To je rychlý. Nějaký žabotlam. Žabotlam, je to on? Ten už běžně nejezdí, jo? Z detálního štatlu. Tak jsme opět tady. A s námi i Vojtěch Bernátek. Zdár. Ty vole, nazdár. Už se ti taky blíží pětistovka, co? Ještě dva? Já nevím, počkej, já se podívám na ten kanál. Má 498. 498? Mhm. Okej. Zdárek. No, no. 499? To nerv. Já vidím 500.
Ty vole, 500, taky... Už má... Tak zapni taky stream. Jo, to jo. Zásah za sebou mají strážníci skladna. Zachraňovali jež. Zmateně pobíhal, hrozilo, že ho něco přejede. Jeho trápení zachytili bezpečnostní kamery a můžu prozradit, že nakonec všechno dobře dopadlo. Nebohý všežravec hledal něco na zub a takhle to dopadlo. Ve tmě chodili pár metrů od ní, neviděli a ona se jim ozvat nedokázala. Na noční ulici bohužel nebyl nikdo, kdo by Ježkovi pomohl. Nakonec to ale pro bodlináče dobře dopadlo. Vyjela na místo hlídka městské policie a Ježka odsvobodila. Sice to nebyl zrovna nejnáročnější zásah hodný medaile za statečnost. Památkáři jsou proti. Já jsem na ulici. Teď jsem byl dělat a nezaplatili mě. Teď jdu zhánět nějakou korunu na chleba a na rohlíky. Musím chodit, buď to nám jdu flašky ke sbíraní. 10 korun, koruna ke korunce a vždycky udělám na to. Jak to, tak jsem ti toho napsal, kdyby se si chtěl spojit, on se Thank you.